Vydavatelství Tympanum uvádí audioknihu Diane Fossayové Gorily v mlze. Čte Jana Striková. Památce Prstíka, strýčka Berta, Mačo a Kveliho. Světelná mlha, jež jim dává půvab, také je skrývá. Richard Monten, Milnis, Lord Houghton. 1809 až 1885. Léta letoucí jsem toužila podívat se do Afriky. Vábena přírodou tohoto kontinentu a ohromnou pestrostí jeho volně žijící zvířeny. Nakonec mi došlo, že sny se málo kdy splní sami od sebe. Abych skoncovala s věčnými odklady, vzala jsem si půjčku z banky, splatnou do 3 let, a zaplatila si 7-týdenní safari po těch končinách Afriky, které mě nejvíc zajímaly. Celé měsíce jsem si podrobně plánovala cestu, většinou daleko mimo běžné turistické trasy, a pak jsem si u jedné firmy v Nairobi, která safari zajišťuje, písemně najala šoféra a v září 1963 jsem odletěla do země svých snů. Cílem mé africké cesty bylo především uvidět gorily horské nahoře Mikeno v Kongu a navštívit Luise a Mary Leakeyovi u Olduvajské rokle v Tanzánii. Obě přání se mi splnila. Stále si ještě živě vybavuji, s jakým zájmem doktor Leakey reagoval, když se mu svěřila, že se chci podívat za gorilami na Kabaru, do konžského sektoru pohoří Virunga, kde před několika lety pracoval George Schaller. Doktor Leakey mi ohromně nadšeně vyprávěl o skvělém terénním výzkumném středisku v Gombské rezervaci v Tanzánii. Ten tehdy probíhal teprve 3. rok a zdůrazňoval důležitost dlouhodobého studia lidoopů v terénu. Jsem přesvědčena, že právě tehdy mi v hlavě uvízlo, byť neuvědomněle, první semínko rozhodnutí vrátit se jednou do Afriky a věnovat se v horách výzkumu goril. Doktor Leakey mi dovolil prohlédnout si v Olduvaji místa některých nových vykopávek i to, kde nedávno objevili fosilní pozůstatky žirafy. Jak jsem zbíhala ze strmého svahu, zapadla jsem do jámy s novým nálezem a mé nadšení z pocitu volnosti pod africkým nebem se naráz zvrtlo zároveň s mým pravým kotníkem. Ruplo mi v něm a z náhlé pronikavé bolesti jsem celou drahocenou fosílii neslavně pozvracela. A jako by to ještě k mému totálnímu pokoření nestačilo, museli mě otrávení členové Leakeyho týmu vynést z rokle potupně na zádech jako pytel brambor. Mary Leakeyová mě pak velice starostlivě napájila chlazenou citronádou, zatímco se mi otékající kotník zbarvoval všemi odstíny modré až po černou. Ona i můj šofér si notovali, že na výstup do hor a pátrání po gorilách teď už není ani pomyšlení. Žádný z nich si ovšem neuvědomil, že ten úraz jenom posílil mé odhodlání dostat se ke zvířatům stůj co stůj, když jsem za nimi vážila takovou dlouhou cestu. 14 dní na to, co jsem se rozloučila s Leakeyovými, jsem se s pomocí hole, kterou mi vyřezal soucitný Afričan, náhodný známý z cesty, s najatým řidičem a tuctem nosičů, obtížených základními táborníckými potřebami a zásobami potravin, pustila do úmorného 5-hodinového výstupu ke vzdálené kabarské louce. Kabara leží ve výšce přes 3000 metrů, v sousedství 4439 metrů vysoké hory Mikeno ve Virunžském národním parku v Zairu, dříve Konžské demokratické republice. Přibližně 3 roky před mou návštěvou v roce 1963 byla Kabara pracovištěm George B. Schallera. Tento vynikající americký vědec se jako první zabýval důkladným terénním výzkumem goril horských, při němž pozorováním v této oblasti strávil celkem 458 hodin. Na kabarské louce byl také hrob Karla Akeleyho, amerického přírodovědce, který se zasloužil o to, že belgická vláda zřídila na ochranu goril horských i 400 000 let starých vulkánů, kde žijí Albertův národní park.